Za ty roky, co jsem v ASPčku, jsem poznal spoustu zajímavých lidí, kteří mají spoustu krásných, zajímavých zážitků se čtyřkolkama a tak mě napadlo, že by nám ty zážitky mohli říct a mohli bychom si o nich tady popovídat. Jako prvního hosta jsem si pozval Honzu Toužimskýho. Ahoj Honzo. Ahoj Pavle. Honza je určitě pro někoho známý, pro ty, kteří ho neznáte, tak Honza je frontmanem kapely Arakain, je velký motorkář, dneska už je velký čtyřkolkář, táta od rodiny a o tom všem si tady budeme dneska povídat. Honzo, jak ses dostal k tomu benzínu, k těm motorkám, čtyřkolkám, co tě k tomu táhlo? No, tak já tím, že jsem vlastně kluk z takového malinkého městečka, tak tam jsme prostě jezdili na všem, že, co prostě smrdilo po benzínu. Stadion, Pionýr, prostě všechny tady ty jako, ale to si asi zažil každý kluk, který je z nějaký výsky nebo z nějakého městečka. No a postupem času se akorát zvyšovaly ty kubatury, že jo, no? A taky samozřejmě nároky na nejenom zábavu a dělat brajgl kolem do kolečka, že jo, kolem městečka Vsi. Dělali jste brajgl s bráchou? Dělali jsme brajgl strašný, samozřejmě nás kolikrát přivedli domů i policajti tenkrát, ale to bylo ještě takový celý jako jiný, tam to všechno fungovalo, tak dneska se někde v vozovkách uprdneš a už body za tebou a už jako zle nějaký a dřív to bylo takový pěkný vlastně v tom, že i ty policajti, kteří tam prostě byli kolem té vsi, tak i oni měli, že jo, svoje rodiny a svoje ženy a ženy se znali s těma ženama a tátové se znali s těma tátama. A samozřejmě, že pak nemohl přijít do té hospody, kdyby jako dělal nějakou prudu kolem, jo. Takže samozřejmě ty policajti prostě vzali toho senátora v tu chvíli samozřejmě nás, když jsme tam lítali po těch polních cestách a po všech těch stezkách, přivedli nás domů, žádný body, žádný pokuty, prostě jsme takhle jako dostali tam někde na té louce dvě z každé výchovný. Strany. Přesně tak, dvě výchovný. No a když jsme přišli domů, tak tam přišel táta a dostali jsme další dvě výchovný zase, no. A tím byl celý vlastně, a byl po problému prostě. A to byl ideální stav, to bylo jako hezký. Takže vlastně takhle my jsme fungovali, že jsme tam vyjezdili snad úplně všechno, co i táta měl doma. V policích různý i ředidla, protože když si to s M2Tčkem smíchalo, tak to jelo taky, že jo, jenom to trošku to čoudilo. Ale to byly to od toho, proč to byly takový ty zatáčky. To byly takový ty začátky vlastně, když jsme jezdili asi na všem, co prostě nám dělalo nějakou radost, nějakou zábavu, nějakou srandu. No a postupem času se samozřejmě člověk dostane k taky takový té praktičnosti, to, co potřebuješ kolem toho domu udělat. A tam cítím, že přichází ta čtyřkolka. A tam přichází to praktické řešení. Že ty dvě kola vlastně nemají takový užitek pro tu práci. Přesně tak, ty dvě kola nemají tam vzadu kouli, když viděl jsem taky takový různý věci. Pávíka tažný zařízení, pávika a tažný a naviják vepředu, že jo, to opravdu ne. A potřebuješ prostě udělat nějakou tu práci kolem toho domu a přišel takový čas, a je to asi tak zhruba 10-12 let nazpátek, kdy jsme se s bráchou, se kterým jsme teda do té doby tam drandili na všech možných, že jo, tam fichtlech všem, ale jak říkám, čas pokročil a člověk se stane takovým praktičtějším a říkali jsme, že by byla fajn nějaká čtyřkolka a můj brácha tenkrát si vyhlídnul TGB Blade, že jo, a tam byla možnost vyměnit ho za motocykl značky Honda. Měl Hondu, slovo dalo slovo, Honda byla pryč. Takže jste přijeli k pánovi, ten prodával TGB Blade. Ano. A vy jste přivezli motorku a udělali jste change. Chtěl to výměnou. Bylo hodně zvláštní, že vlastně já jsem takovýhlech moc vlastně lidí nebo takovýhlech jako příběhů, že by někdo vyměnil motorku za čtyřkolku. Je to takový zvláštní, takhle že přímo to neznám. Ale prostě člověk se dostane opravdu od vlastně nějaký té extrémní zábavy k té praktičnosti. Tam to byl člověk, který byl tamhle z Krkonoš a měl tam na tom sněžný pluh nebo radlici, nebo teďko, aby jsem to nenazval nějak blbě. A prostě tam mu to sloužilo k těmhletěm účelům. No a zrovna si dal takovýhle inzerát, že vymění za prostě motorku. No, brácha v tu chvilku se potřeboval zbavit Hondy, nedivím se mu. Ne, nechci nikomu urazit, já si dělám srandu, ale tak prostě jsme vyměnili tu Hondu za Bladea, protože Blade se líbil mně.
protože byl takovej, že měl to tažný zařízení, že měl naviják, měl takové ty blatníky samozřejmě krásně přetažený přes ty kola, takže vlastně mě to strašně se líbilo tím, že vlastně když pak budu někde, já nevím, tahat někde nějaký dříví nebo projedu holt nějakou kaluží, že mě to hned jako neuhodí, ale brácha zase byl sportovně založený a chtěl targeta. Nebo Target, teď aby jsem to řekl správně. Target, TGV Target. Chtěl tu sportovnější variantu, takže my jsme v tu chvilku se splašili a urovali jsme se do 4 kolek, že prostě budeme bláznit tady na tom, jednak zábava, jak říkám, trošku v terénu a druhá vlastně praktičnost kolem baráku, tahání kárky a travičky, že jo, a vytahování navijákem různých věcí a srandy. Takže my jsme vyměnili za Hondu TGV Blade. Ano. Já jsem bráchovi dal takhle peníze, že ten si chtěl koupit toho Targeta, tak ten si pořídil Targeta. Takovýhle udělal takový kolotoč. Takovýhle kolotoč. Akcekulový blesk. Akcekulový blesk. Jak známe z jednoho filmu. Přesně tak. Takže jsme udělali akcekulový blesk a každý z nás měl právě toho vysněného vlastně, jakože tu vysněnou 4kolku tady pro ty účely. No. A začala éra 4kolek u Toužimských. To už 12 let. A to využití teda toho Bladea u tebe bylo teda spíš pracovní, u bráchy to byl spíš rekreace, ale ono se to asi prolíná, že jste pak spolu řádili a jezdili a to. Přesně tak, ono to bylo v podstatě podobný motorizace. Já teda měl 425, to LTčko, LE. Krátká verze, tam se to dělalo s pevnou nápravou. A ty ještě furt máš, Mám pořád a proto právě jako, no to třeba se k tomu dostaneme, nevím, ale prostě pořád mám tu 425, kterou jsem před 12 lety pořídil a pořád chodí právě tak pěkně. Mě udivilo, že ten stroj chodí prostě naprosto bezproblémově. Proto jsem se držel TGB jako takovýho a přitom jsem o tom neměl vůbec ánuk. Myslel jsem si, že prostě TGB, Taiwan Golden Bee, že to prostě Taiwan, v tu dobu Taiwan každý strkal do stejného pytle vlastně s nějakou Čínou. Dneska tomu je úplně jinak vlastně, dneska všechno je samozřejmě jinak, ale tenkrát jsem o tom neměl valný mínění a ten stroj mě strašně překvapil za ty léta. No. Tak to je super. A co se týká toho využití, já vím, že máte nějaký koně, že máte nějaký takovýhle aktivity, hospodářský to tak nazvu, takže tam se to nestratí. Přesně tak, my tím prostě vozíme koním seno, vodu za takovou tou hektolitrovou nádrží, jsme s tím vozili, protože ta 425 má právě že ještě pevnou nápravu, takže i když se na to zavěsilo trošku nějaký kila ze zhora, tak si to úplně nelehne na zem, ale krásně to jako odvezlo vše možný. Sice nevím, jak moc ta náprava trpěla, ale do teďka drží, takže vlastně takže všechno v pořádku. Takže 1000 litrová nádrž normálně, když to občas na to houplo, ale prostě drží všechno v pořádku, naprosto skvěle chodí do teďka, no, ten Blade. A přesně tak, je to na práci vlastně kolem koní a kolem domu, takže pořád se zatím něco tahalo nebo vozilo. A někdy okolo roku 2021, někdy v létě jsme se potkali a nechával jsem tě svíst na TGV Blade 1000 a tam tě něco překvapilo. Tam bylo jiný srdce toho stroje. Ano, začalo tě to bavit i z té druhé strany. Tam mě to překvapilo, že ta praktičnost tam zdá se mi trošičku jako poustoupila té zábavnosti, protože opravdu tam jako neurvale brnkneš o tu páčku vlastně, že to nemá plně tak samozřejmě tam taková ta, jak se to odborně říká? Plynová páčka. Odborně se to říká plynová páčka. Tam žádný odborný název jiný nemáme. Ano. Takže se o to tak jako jenom brnkne. A ten litr dvouválcový vystřelí takovým způsobem, že vlastně člověk se musí hodně kročit a být jako opatrnej, protože to by mohlo strašně se vymstít, hrozně bolet. No. Ale zase, co mě teda překvapilo, si ještě můžu, jsem ukecanej trošku. Ale... Povídej, proto jsme tady, já budu rád za krásný příběh vyprávění. No, že vlastně, když to třeba srovnám se 425, kterou už, jak říkám, mám x let, tak tam tím, že je ta pevná náprava, je to takový jako dělník, to všechno, jo, ale pevná náprava, takže když už se po té práci chceš trošičku jakoby pobavit a někde to trošičku jako rozjet, někde na té polňačce, kde jsou prostě kolikrát, že jo, větý koly a tak dále, přesně velký nerovnosti, tak vlastně v tu chvilku máš jako co dělat, aby si z toho vlastně jako nevystoupil, jo, protože to je opravdu jako hodně divoký, hodně na divoko. Ale na tom litru, vlastně dvouválcovým, tam ten podvozek už je tak jako udělaný spíš do té zábavnosti, že tam to můžu proletět třeba prostě, já nevím,
po té polní cestě 80 a on o tom neví prostě. To je jako, to se tak jako vlní a drží to a letí až neuvěřitelný. Až to skoro, promiň, zase jsem ukecaný, ale až to skoro vlastně navodí ti ten pocit, že se nemáš čeho bát, že seš úplně v bezpečí a tomu tak jako sakra není. To tak určitě na čtyřkolce není. Určitě je důležitý mít furt nějaký respekt, což ty určitě si myslím, že znáš i z motorek. Určitě, přesně. Já vím, že ty máš velkou rodinu. Kdo používá dál ty čtyřkolky? Nebo ty máš 4 dcery? Mm-hmm. Jezdí holky s sebou, nebo zkoušejí to řídit sami, protože samozřejmě čtyřkolka se řídí celkem jakoby jednoduše, když člověk je rozumnej. Jak to tam je? Když je rozumnej, přesně. Manželka, dcery? Jezdí vlastně, což mě baví, jezdí všechny. Já jsem rád, že k tomu mají takový jako vztah. Já jsem sice pořídil malým holkám vlastně elektrickou verzi, 4kolky, ani nevím, co to přesně jako je, a aby se toho trošku jakože nebáli ze začátku, protože holky jsou ještě hodně malý, že jo, 9 let, nebo hodně malý, no, někdo už takhle prostě drandí na endurech různě, jako jo, ale prostě tak beru to, že jsou prostě ještě malí, nerozumný, že prostě jako... Chceš být na ně opatrnej. Tak, radši opatrnej něco, tak jsem radši ty elektrický, protože tam třeba se zrovna jako nebojí toho, že se to nastartuje něco, když byli malí, báli se teď vůbec. Teď naopak, když slyšej GBčko, když slyšej, jak to jako tak jako hromobuší pěkně, tak prostě naopak přiběhnou a vlastně si to už vyzkoušeli všechny. Že opravdu tu velkou 4kolku nemají problém řídit. Sice samozřejmě taky jezdí, jenom když jsme na pastvě mezi koňma, když tam něco prostě děláme, řešíme ohradníky, řešíme seno, vodu, cokoliv vlastně něco taháme, tak jenom po tom takzvaném otevřeném prostranství, protože oni, jak jsou... Aby to bylo bezpečné. Jak jsou děti, jak se říká, že jsou omyvatelný a nerozbitný, tak prostě oni to zamáčknou úplně, co to jde, prostě a teď co, že jo, tak ti zbývá jenom křičet prostě, stejně tě neslyší. A doufat. No a doufat, takže jako a naštěstí jsou jako jakž tak rozumí, takže tam vždycky jako si to vyzkoušej, že jezdí úplně opravdu všichni, no. Super. A manželka? Manželka to využívá samozřejmě nejvíc ke koním, protože pořád má zatím vozejček, pořád jak dobře všichni koňařky a koňaři dobře vidějí, tak ty koně nejsou jenom, že o té zábavě taky, že se jenom půjdou svést nebo zaskákat si, ale je to ohromný práci. Okydání toho všeho, hnoje, hoven. Řeknu, jak to je. Prostě, Hostěhoven. Prostě tak to je, prostě tak lidi od koní odpustí a dobře vědějí, že prostě musí se o to starat a je to pořád vlastně podestýlání, vyvážení sena a prostě spousty práce. Zatím je schovaný to malé ježdění někde o víkendu. No, přesně tak, přesně. Ono je pravda, že vlastně ono na to, co my to využíváme, tak vlastně té práce člověk s tím nadělá tolik, že kolikrát se skoro vlastně ani k té zábavě už nedostane, protože už na to nemá sílu, že jo? Jasný. No. A vy to máte rozdělený, že teda manželka jezdí na té 425 a ty jezdíš na tom litru. Je to tak, no. Je to takhle, jo? Je to tak, protože my máme totiž, máme vlastně jakože 3 koně. Nevím, proč bych to ale neřekl, že jo, to místo. Máme 3 koně u Dobříše prostě a 2 koně máme v Jistebnici. Takže prostě to máme rozdělený takhle. Takže 2 čtyřkolky, 2 místa. Aby obsáhli tu práci na obou těch destinacích, jakože, tak prostě máme takhle to rozhozený, no a žena radši 425, protože je klidnější. Nepřekvapí tím výkonem, když se přidá moc. Přesně tak, nepřekvapí, i když samozřejmě taky se moc ráda si zadivočí, ale prostě nepřekvapí tolik a je potřeba tam jako na takovou tu hrubší práci. No a v Jistebnici máme litrovýho blade, protože s tím je velká zábava. Je s tím zábava. A tam jezdíme právě s holkama, že občas jako si uděláme takovou malou túru, ale samozřejmě opatrně ve vší jako klidnosti, jo? Jenom občas se trošku rozdivočíme, ale tu využíváme v Jistebnici víc, tam je tak jako víc na zábavu. Jestli teda tomu dobře rozumím, tak ty vlastně si pořídil litrovou 4kolku, abyste to mohli rozdělit, mohli jste využívat ve na 2 areálech. Tak. Tam je 1 4kolka, tady 2 4kolka. Ty jsi doma nechal toho litra, abys mohl si jít zařádit. Protože vím, že jezdíš na Harley, dokonce jsi ambasadorem značky Harley Davidson, tak když to porovnáš nebo na silnici řádíš na motorce, na Harley a pak když chceš jako mimo, tak si vezmeš tu 4kolku. Přesně tak. Já teda jako ještě možná víc, u mě je to trošku tak, že vlastně ta 4kolka u mě spíš má
praktičnější ráz, jakože že víceméně to spíš opravdu využívám k té práci vlastně kolem těch koní, než že by jsem na tom někde skákal, to určitě ne, že to musí využívat nějak s rozumem. Ale u mě to má víc teda, než extrémně jakože nějak rekreační a sportovní ráz, tak spíš ten praktický k těm koním na tu práci. Super, super. Co brácha? Ten ještě jezdí na čtyřkolce taky, nebo už se věnuje jenom motorkám a o tebe si třeba jenom půjčí litra na svezení? Brácha, ten teďkon brázdí ne už čtyřkolku, ale UTV, tátovo. Brácha vlastně pak čtyřkolku Targeta potom jakože dal pryč časem a zase se vrátil k té motorce, i když tentokrát vlastně k Harley se vrátil nazpátek a ten teďkon samozřejmě jezdí, jak to jenom jde, prostě když natáhnul to teda do Harley. Ne, že bych natáhnul, on sám poznal, že samozřejmě to je, že prostě každý si všechno vyzkouší, ale pak tam stejně skončí, prostě. Jakože Harley... Dělám si srandu, u mě je to prostě jako srdeční záležitost, já samozřejmě prostě... Já totiž mám takovou vlastnost, že jsem víceméně loajální vlastně k těm značkám, nebo k tomu, co mám rád, nebo se mi nějakým způsobem osvědčilo. Proto prostě, když přišla řada na to třeba mít třeba ty čtyřkolky ve 2 destinacích, tak prostě nepadla volba na úplně jinou firmu. Prostě když jsem byl s TGB prostě spokojený 12 let a to, že jsem byl teda jako sakra vlastně s tou 425, to je opravdu stroj, který mě překvapil do teďka naprosto skvěle vlastně chytá na brnknutí a všechno prostě ostatní na tom funguje skvěle, i když samozřejmě už pár šrámů má, jo, z války, že prostě tak je jasný, že po 12 letech, a to ještě předtím sloužil někomu jinému, přesně, musí být oťukanej, odřenej, někde možná rezavej, vyšísovaná barva, utahanej. Ano, utahanej, přesně tak, vyšísovaná barva, ale neměl jsem vůbec vlastně jako v tu chvilku nějaký nutkání měnit za něco jiného, protože prostě 12 let sloužil naprosto skvěle, tak jsem měl jenom prostě oči pro litrovýho blejda prostě. No. Super, super. Ty jsi to už trošku zmínil. Vy jste k nám přišli s bráchou, s taťkou někdy na konci loňského roku, někdy v zimě, myslím, že to byl už začátek prosince. Tak jsi mi volal, že taťka by hrozně chtěl nějaký autíčko pracovní, jestli něco máme, ale že to nemá být moc silný, že to má být spíš tak jen tak pro radost a zase nějaký kutilství, nějaká práce. Přijeli jste kouknout a vlastně odvezli jste si čtyřkolku nebo UTVčko, teda Linhai T-Boss 570 a to teda brácha bere tátovi a rekreuje se na tom, jo? Přesně tak. Tak oni to prostě využívají, že jo, samozřejmě v jedné domácnosti, takže ten to bere tomu, ten to bere tady tomu a společně se s tím hrajou, společně vyvíjejí. Oni jsou totiž brácha s tátou neuvěřitelně manuálně zruční, takže vlastně teď už si vyrobili i k T-Bossovi vyrobili takovou jako nástavbu na korbičku. Je to jako pěkný, no. Jo, že jako můžou jako mají větší sajtny, bočnice. Můžou vést víc travičky třeba z zahrady. Jo, takhle. Táta to prostě chtěl vlastně taky, to je strašně praktická záležitost, jo. Že... Půjčili ti to? Půjčili mi to na chvilku. Nebo jsi to vzal? Z začátku jsem si to i vzal. Pak jsem se přiznal a pak mi to i půjčili. Ne, je to jako neuvěřitelně praktická věc, to UTVčko je taky fakt, že vlastně jsem si to vyzkoušel a oproti třeba klasický čtyřkolce je strašně fajn, že se člověk naháže na tu korbičku kanistry s vodou pro koně. Že máš sebou furt vozej. Že máš, to je jako šikovný. Ne, taky jako čtyřkolka má svoje kouzlo, je to super. A tady ještě byla taková ta nástavbička, že fakt to bylo příjemné, když tak o tom přemýšlím, že si člověk naházel na tu korbičku, co chce. Když sněžilo třeba, jakože, tak na tebe nesněžilo v tu chvilku. Jo. No, tak prostě příjemný, no. A táta je teda spokojený? Táta je spokojený nadmíru, no, ten jako... Paráda. To baví, ten to má teď samozřejmě jako hračku, zábavu, protože nejenom, že vlastně a to má to využití, že on si s tím samozřejmě odvozí tu travičku vyhrabanou kolem domů, píseček, když se někde něco staví, přestavuje, nahazuje nebo tak. Jo. On prostě jako je takový vlastně, jak je manuálně zrušený, tak takový i kutil samozřejmě, takže jako spoustu věcí, no, on v podstatě skoro všechno si udělá sám, to jako dokáže. Ale krom toho praktického vlastně využití, což je tam úplně neuvěřitelný, tak
jak vlastně to má u závěrku zadku, předku, tak tam má kolem ještě skladu, který tam má ve střednici, tak tam má celkem takový sešup dolů. Tam, když něco zajelo, třeba jako dřívá věc, využíval k té práci multikáru. Tak se tomu nechtělo zpátky. Už to v životě nevělo, tam zůstalo. To prostě zase jsem vzal 425 starou, vzal jsem naviják, nahodil jsem prostě a tahal jsem ho třeba odsaď, protože to nebylo možné, že by to jako něco vělo. Tady to samozřejmě, jak to má nejenom 4x4, ale i u závěry diferáku, jak na předku, na zadku, to vyšplhá kolmou zeď, takže on se s tím třeba zajede podívat, veme bráchy synka malinkýho a pojedou tady kolem, já nevím, kolem remísku, kolem Šibeňáku, prostě takhle jako ty prostě jako přírodu kolem zažijou to z jiného pohledu. Přesně tak a vyškrábou se tam, kam by normálně člověk možná ani nevylez. No. To je super. Jaký příslušenství třeba používáte k tomu? Já vím, že tu 4kolku jsme něčím vybavovali, tu tvojí toho litra. Co tam všechno máš? Tak já to mám jednak jako úplně výborný vyhřívání, tak jako je to fakt strašně příjemné, že člověk, když prostě v zimě na tom někam vyrazí, tak nejenom sedačka, ale i gripy hefty teda, ale i ten odborně plynová páčka. I ta odborně, říkej plyn, to všichni pochopí. I odborná plynová páčka, prostě i ten plyn je vyhřívaný, což jsem teda jako netušil, že to jde udělat. Já jsem myslel, že dobře, jakože gripy nebo hefty z motorky, to je super, to prostě mám na glajdě, to je paráda, to je jako člověk skrz ty hefty do tebe v podstatě ti to prohřeje tu krev, takže vlastně dá se říct, že to ohřívá celýho. A sedačka jako úžasný, paráda v několika stupních, ale i páčku, to jsem netušil, protože že vůbec... ty koně chtějí žrát, i když je zima, i když mrzne a musíš jim přivést prostě krmení a vodu. Přesně tak, ty se neptají prostě, no. Co se týká vybavení, vím, že jsme tam ještě řešili vozejk taky pro manželku, sklopnej, aby to pro ní bylo pohodlný, aby mohla dobře vyvážet ty hovna, jak jsme se bavili. Ano, přesně tak. A to taky, to se mi strašně líbilo, já jsem na to taky koukal tady jak divák, že ten vozejk, teď ty budeš vidět sám dobře ten typ, je Ježíšek přinesl káru a na to mě strašně udivilo, jak je to dobře vymyšlen, že vlastně nejenom, že ji máš sklopnou a že je plastová, tudíž ty hovna ti tam prostě jako nevytvářejí žádnej, jako, aby to rezlo, aby to prostě nějak něco napadalo, takže je krásně plastová, krásně to z ní sklouzne ty záležitosti na tom, co jsou, abych to furt neopakoval. Že? Ale co mě překvapilo, že vlastně krom toho, že se sklopí, takže má kloup a ty si vlastně jako s ní natočíš, když prostě hold nejseš expert v couvání, tak si ji prostě natočíš takhle jako skoro až do 45 stupňů a možná, že určitě. To je pro ty holky od koní. To je skvělý. Fakt jako skvělý, že ty jenom že to sklopíš, ale i to prostě nasuneš takhle tam, kam potřebuješ do všech 3 směrů, že se nemusíš snažit úplně přesně někam zacouvávat. Fakt jako šikovná kárka, no tak přes Ježíšek, takže... Takže u vás byly Vánoce, táta měl UTVčko, ano, no. Manželka vozík. Manželka měla vozík a mě ráda může krásně kydat hovna. Když porovnáš UTVčko a 4kolku, když samozřejmě vím, že litr má obrovský výkon, je ten dvouválcový litrový motor, který prostě od spoda táhne nahoře rychlost. To UTVčko je jednoválcová 570, takže samozřejmě to nemá takový krouťák. Ale když to srovnáš, tyhle ty dva jízdní režimy nebo tyhle ty vozidla, co je využitelnější třeba pro tebe, nebo co tě víc baví? Mě samozřejmě baví daleko víc ten litr, no, je to divočák a samozřejmě, když to člověk dávkuje s rozumem, tak se to užívá jako úplně jako parádně v tom terénu, to je jako sranda samozřejmě, no, ale je teda fakt, že jak je ostrej, tak je citlivý strašně, takže prostě na nějaký takovýto mírný zacouvání nebo mírný popojetí dopředu s tou hrcne prostě, jak ten výkon okamžitě tam vletí. Ten, kdo nezná, tak ho to překvapí. Ten, kdo nezná, ho to sakramensky překvapí a v tom je ta 425 stará taková hodná, že prostě tam opravdu jenom mírně a ten variátor ti zabere prostě tak jako
příjemně, že se to hezky pomalinku rozjede, neškubne nic, jako takový na práci vlastně, nebo když potřebuješ někam popojíždět mírně. Takže, když to tak poslouchám, doporučil by si lidem, kteří třeba přemýšlí o čtyřkolce, jít nejdřív do nějakého stroje třeba 600 nebo 500 a pak do litra. Naopak, ten, kdo si jako není jistý tím, že by to zvládnul, tím, že to umí, takže vlastně jako je lepší nejdřív slabší obsah? Určitě. Skoro si myslím, že ten slabší obsah, třeba 600 nebo takhle jako jsou třeba, tak já bych řekl, že i k té práci možná, že je to jakože lepší. Když chce někdo divočit, chce tamhle skákat přes stráně nebo prostě jezdit jako šílenec, tak ten litr, jako to je skoro v podstatě už takový terénní závodní vozidlo. Ale jako na práci kolem takhle 600 naprosto dostačuje, naopak bude citlivější a spíš bych doporučil vlastně lidem, ať zbytečně neblázní s velkýma obsahama. To je fakt jako může se to nejenom vymstít, ale může to pak vlastně být jako i k kontraproduktivní. K té práci třeba, co potřebujou, tak to může být... Je pravda to, že na tom litru, když se opravdu přidá jako bezmyšlenkovitě, že to jako odskočí, vyrazí, až to někdy člověka překvapí, když se na to nesoustředí a může dojít k tomu, že vlastně člověk něco nabourá, někde si něco odře. Přesně. Takže určitě, jako, jak říkáš ty, pro tu práci stačí ty jednoválcové stroje. Určitě. Tady prostě u toho litra brnkneš v open, vletíš do vrat. To je hned. Stalo se něco takového na 425 nebo na litru? Nebo... Stalo se mi to, že jsem měl zařazenou zpátečku a myslel jsem, že pojedu dopředu. Takže bylo se stane, takový skoro salto přes řídítka. Takový, že to překvapilo, že mě to ekonomé zvedlo z té sedačky, jak jsem brnknul vodu. No a vzadu, který jsem měl za sebou zavřený vrata a potřeboval jsem tímto směrem, tak jsem byl děsně překvapený, že jsem se opřel o ty vrata, ale naštěstí se mi nevyvalil. Prostě to prostě už jako taková rutina, jak prostě celý den třeba jako pracuješ s tím, jezdíš, tak prostě říkáš, že skočíš na to, vledíš na to, nekoukáš, že si máš zařízeno. No a najednou seš na druhou stranu, no, tak to je docela... Honzo, bavili jsme se tady dneska hodně o práci, o ježdění okolo baráku, tak nějak okolo těch koní. To třeba nějaký větší cestování, myslím, jako nějakou expedici, nějaký vejlet na víc dní, zkoušeli jste? Na 4kolkách, jakože... Na 4kolkách. No, to by mě strašně samozřejmě lákalo. Já jsem slyšel, že je výborný třeba Rumunsko nebo Albánie, že tam je to moc pěkný, ta příroda. To by mě jako samozřejmě lákalo. Já mám problém s tím, že vlastně nevím, kolik bych dní vlastně zvládnul v tom týdnu takhle po sobě jdoucích, protože máme o víkendu těch festivalů spousty a spousty koncertů a vlastně v té letní sezóně, kdyby se to dalo podniknout něco takového, by to bylo asi náročný, ale to by bylo jako pěkný, to si dovedu představit, že by to bylo hezký. Do toho zahraničí je potřeba víc toho času, protože tam opravdu jako lidi naloží stroje na vozejk, to znamená naložit, ano, naložit ty stroje na... Tak, tam odjedeš, většinou tam ty lidi buď ty stroje složí na jednom místě a pak vlastně jezdí a vždycky se vrací základní tábor základního tábora, jak říkáš, anebo samozřejmě nechají někde auto s tím vlekem a objedou tu Albánii takhle dokola a vrátí se zase jako jinou, udělají nějaký kolo, poznají tu zem z jiného úhlu, z jiného pohledu, zažijou věci, které třeba při normální dovolení se třeba nezažijou. Asi je to hezký. Co se toho týká, samozřejmě je to o tom čase. To by se mi líbilo moc. No. Já mám zatím momentálně to spojeno. No, já si dovedu představit, že bychom vlastně naložili všechny ty naše 425 Blade, pak toho litra, že jo, tátovi bychom sebrali, potom mu z garáže by zmizel. S korbičkou, tam bychom naházeli všechny věci, což by bylo prýma. To bylo velmi praktický tohleto. To by bylo hrozně hezký, no, jenom prostě ten čas. No, já to mám spojený teďkon možná o trošku víc vlastně s tím cestováním tu motorku, jo, protože tam přece jenom se sebereme, ta banda lidí je to jednodušší, nemusíš nikam nic převážet vlastně jako, ale tohle je moc pěkný dobrodružství a to se těším, to by mohlo někdy klapnout. Super. Tak jo, tak já moc děkuju, že jsi dorazil. Doufám, že se brzy někde uvidíme, pozveme tě nějakou naší předváděcí akci, aby jsi třeba vyzkoušel nějaký stroj, který jsi ještě neměl možnost vyzkoušet. Rád. A brzy zase neviděnou. Ahoj. Moc krát děkuju. Čau. Díky moc, ahoj.